Vážení cestující, prosíme pozor. Ze stanoviště k náhradní přepravy u parku před nádražní budovou odjede autobus náhradní přepravy svoje číslo 8359 ve směru Jihlava město. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 8 minut. Stanice Jihlava. Ke stanovišti náhradní přepravy u parku před nádražní budovou přijel autobus náhradní přepravy svoje číslo 8359 ze směru Havlíčkův Brod. Označené autobusy pokračují dále ve směru Jihlava město. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 8 minut. Žádáme cestující, aby ukončili nástup. Vážení cestující, osobní vlak číslo 14826 ze směru Předníč, pravidelný příjezd ve 14 hodin 8 minut, přijede nástupiště číslo 1 na první kolej. Vlak zde jízdu končí. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Ze směru Předníč, pravidelný příjezd ve 14 hodin 8 minut, přijede nástupiště číslo 1 na první kolej. Vlak zde jízdu končí. Prosím, nástupte. Ve 14 hodin 23 minut bude přistaven k nástupišti číslo 1 na první kolej. Vážení cestující, spěšný vlak číslo 1913 Renesance ve směru Slavonice, pravidelný odjezd ve 14 hodin 23 minuty, bude přistaven k nástupišti číslo 1 na první kolej. Žádáme cestující, aby připojili v kolejišti dali své osobní bezpečnosti a nastupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, rychlík číslo 665 Rožmíre ze směru České Budějovice, pravidelný příjezd ve 14 hodin 18 minut, přijede nástupiště číslo 1 na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Hrnovaný nádraží, pravidelný odjezd ve 14 hodin 26 minut. Spěšný vlak číslo 1913 Renesance ve směru Slavonice odjede od nástupiště číslo 1 z první kolej. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 23 minut. Číslo 665 Rožmber ve směru Hrnovaný nádraží odjede od nástupiště číslo 1 z druhé kolej. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 26 minut.
cestujícími. Na nástupišti číslo 1 první kolej ukončíte nástup do spěšného vlaku číslo 1913 Renesance ve směru Slavonice. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 23 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, prosíme pozor. Ze stanoviště k náhradní přepravy u parku před nádražní budovou odjede autobus náhradní přepravy svoje číslo 8358 ve směru Havlíčkův Brod, pravidelný odjezd ve 14 hodin 23 minuty. Na nástupišti číslo 1 druhé koleji ukončíte nástup do rychlíku číslo 665 Rožmberk ve směru Prnohradní nádraží. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 26 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Spěšný vlak číslo 1932 Ryzlín-Kolínský ze směru Znojmo. Pravidelný příjezd ve 14 hodin 25 minut. Přijde k nástupišti číslo 1 na první kolej. Vlak zde jízdu končí. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou jíždí vlak. Stanice Lýva, spěšný vlak číslo 1932, Ryzlín-Kolínský, se směru Znojmo, pravidelný příjezd ve 14 hodin 25 minut, přijet nástupiště číslo 1 na první kolej, vlak zde jízdy končí, prosím nastup. Vážení cestující, prosím nastup. Hlášení odjímce, rychlý, číslo 960, Vysočina, smrt, Tomasíška, pravidelný odjezd ve 14 hodin 35 minut, číslo 18417 ve směru Obrakaň a Tábor. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 37 minut bude přistaven k nástupišti číslo 1 na druhou koleji. Ze stanoviště náhradní přepravy u parku před nádražní budovou odjede autobus náhradní přepravy svoje číslo 501 913 ve směru Jihlava město. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 31 minutu. Vážení cestující, prosíme pozor. Hlášení o výluce. Rychlý, číslo 960, Vysočina, směr Praha-Smíchov. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 31 minutu mezi stanicemi Jihlava město a Havlíčkův Brod z důvodu výluky traťové koleje nejede. Cestující budou přepraveni autobusem náhradní dopravy. Stanoviště autobusů náhradní dopravy je u parku naproti staniční budovy. Za vzniklé nepříjemnosti se cestujícím omlouváme.